Rugby League při Hradecké Téje Slavia je jediným týmem v Hradci Králové, který se pravidelně účastí soutěží Rugby League. Jedná se o kontaktní sport hraný 12členými týmy na travnatém hřišti. Už při tréninku je jasně vidět, že se jedná o jeden z nejtvrdších a fyzicky nejnáročnějších sportů. My jsme vznikli v roce 2011, někdy v listopadu, kdy jsme měli první otevřený trénink. Teď to tady jeden z žáků Hradecké univerzity chtěl ukázat jako místním lidem, místním studentům. A od té doby jako se postupně nabalovali lidi a teďka vlastně v loňské sezóně se nám podařilo vyhrát první divizi. My jsme vlastně první dvě sezóny jsme hráli druhou divizi formou turnajů, poté jsme postoupili do první divize a myslím, že jsme se jako rok od roku zlepšovali, což pak vyústilo právě v loňské sezóně v zisk toho titulu. Rugby v Hradci Králové hraje kolem 30 hráčů. Kapitán týmu připouští, že se jedná o velmi fyzicky náročný sport a být nejúspěšnější zahrnuje řadu důležitých předpokladů. Aby byl úspěšný, tak samozřejmě na hřišti, tak fyzička, jo, mít trochu v hlavě srovnaný, že to člověk chce dělat, není to pro každý, je to kontaktní sport. A dále taky trochu respektu, trochu týmovosti, hlavně týmovost a prostě spolupracovat jako jeden. To rugby je takové hodně všestranné, že člověk musí být rychlý, musí být vytrvalý, musí být hodně silný, obratný. A pak podle toho, jaké vlastnosti jako u něj preferují, tak podle toho na té pozici nastupuje. To znamená, máme silné hráče, kteří nastupují v roji, to znamená, jejich úkol je většinou na tom hřišti dost jednoduchý, dostanou balón, snaží se udělat co nejvíc metrů a opravdu využívají tu svoji hrubou sílu. A pak máme šikovné hráče, kteří jsou právě rychlí na nohách, ty hrají někde na kraji hřišti a jejich úkol je dostat balón a utéct soupeři a položit. Hradečtí rugbysté i v další sezóně budou bojovat o co nejlepší umístění. Vize mají ale i směrem k juniorské kategorii. Tak náš hlavní cíl je pořád to rugby rozšiřovat pro nové lidi, nové věkové kategorie, takže teďka náš hlavní cíl je právě založit fungující juniorskou strukturu. To znamená, aby opravdu v Hradci Králové mohli hrát rugby děti, dejme tomu třeba od 10-8 let až po dospělé. Rugby League vznikl v Anglii už v roce 1895 a do České republiky se dostal o mnoho let později. I hradecký klub patří v Hradci Králové mezi ty nejmladší.